rozjíždíme čtvrtý díl tramvajtoulek a řídíme se ulicí Francouzská, tady z toho kopce, dolů, do Vršovic. Je to pěkný krpál a musí se taky dobře brzdit, jo? Že pořádně to rozjet, to se taky musí umět zastavit. A navíc tady je zastávka za chviličku a navíc ještě ty auta, jo? Tady občas parkuju bezohledně a v profilu, tak aby se nestala nějaká dopravní nehoda, jo? Nebo jiná mimořádná událost. Jo? Takový odhadnutí průjezdního profilu vůbec není žádná sranda. Tady jsem měla dobrý zážitek dole v tom oblouku, co bude, jo. Tak jednou byl slejvák, ale hrozný slejvák. A já už jsem tady odsaď viděla, jak se pokračování té francouzské, nevím, jestli se to přímo jmenuje Francouzská, ta ulice, co je nahoru, tam už tramvajový kole nejedou, protože ty jedou na zastávku Ruská, ta je doprava, tak se tam valila voda, ale to byla prostě řeka, jo. Prostě vyloženě řeka, která se valila proti mně a všechno to teklo dolů. Prostě takovou průtrž mračen, to jsem dlouho neviděla. No a tady po levé straně jsou schody, jo, vidíte, tamhle. Tam jsou schody a tam byla menší řeka, jo, ale to byly prostě taky, to byla kaskáda a to byl švuňk prostě, jo, jak ta voda se prostě valila dolů. No a já jela tou tramvají samozřejmě, že jo, a kolem mě prostě, jako bych plula, jo, mně to připadalo, protože koleje jsem vůbec neviděla, stěrače nestíhali stírat a jako bych normálně plula na tobogánu nějakým. Tak, zastávka Ruská. Za chvilku jsme na Vršovickém náměstí. Všimněte si tu třicítku. Já už jsem se kolikrát zmiňovala o tom, že tato dopravní značka, teda omezení rychlosti na 30 km v hodině, pro auta platí i pro tramvaje, tudíž já tady musím jet maximální rychlostí do 30 km za hodinu. Tramtárie, jo, po pravé straně, tam jsem byla s jedním známým na vínečku. Taková dobrá vinárnička. Ježišmarja, to už je taky let. To už je snad 10 let, 15 let zpátky. Vršovické náměstí. Tohle je docela taková zastávka, kde si musím dávat pozor a hlavně se kouknout do not, nebo respektive do jízdního řádu, protože většinou, když přijedu na čas, tak tady mám třeba víc jak minutu čekání, abych se dostala prostě do svého času. Jo? Tomu se říká kontrolní bod a ty kontrolní body jsou vyznačené v jízdním řádu. Nesmím odjet z této zastávky, byť o vteřinu dříve, jinak je to předjetí a je to potom zbytečná čárka, když je chybíc, tak pokuta, jo, za to, za předjetí. Když přijdu později, tak mě nikdo hlavu neutrhne, ale když odjedu dřív, tak je to potom špatný. No. Chce to prostě dodržovat jízdní řád. Tady před náma je velký komplex Kohinoru. To je podnik, kde se vyrábějí prostě takový ty různý sponky, patentky a další takovýhle kovový drobný zboží. A já jsem si léta myslela, že to je zavřený a oni to tam vyrábějí furt. Prostě pořád Kohinorka jede, jo. To je taky, to je fabrika už s dlouholetou tradicí a já jsem dám taky nějaký odkaz, teď se na to mrkněte, teď. To uvidíte, co se o tom píše.
No, vidíte, to je všechno po levé straně. Po levé straně to je budova Kohinoru. Tam budeme taky zatáčet. Tady polevo. Po levé straně tam vidíte pořád ještě podnik Kohinor. Tady po pravé straně je Eden. Tam jsem chodila za to táče taky na diskotéky. Tady, po pravé straně. A nevím, jestli se tam dneska vůbec něco děje. Já jsem se koukala na to, ono to zaprvé je to takový nějaký, ty okna jsou nějaký špinavý, ale dřív to byla taková jako Nobel diskotéka tam, jo. V Edenu. Když někdo řekl, jdeme do Edenu, tak prostě byl in. Slavia. Tady vpravo, fotbalisti hlavně to znají a fanoušci Slavie, tak tady vždycky, když jsou nějaké fotbalové zápasy, tak to je hustý, jo? Protože po pravé straně je fotbalový stadion Slavia. A ono vlastně, tady je fotbalový stadion a na příští zastávce Kubánské náměstí, tam dojedeme za chviličku, tak tam je plavecký stadion Slavia. Ale můžu vám říct, že při takovýhle tramvajácký šichtě pořádně vyhládne. Takže až dojedu na konečnou, teda na tu Radošovickou, tak už mám připravenou svačinku. A co mám k svačince? Tak to už mám taky dávno natočený a možná, že jste to některý z vás viděli. A jestli jste to některý neviděli, tak si to puste. Budete mít odkaz v závěrečné obrazovce a v popisu videa. Co jsem si na konečné připravovala za mňamku? Kubánské náměstí. Tady, když mám třeba 6 nebo 24, tak tady zatáčím, doprava, tam je smyčka po pravé straně. Smyčka Kubánské náměstí. Teď tam končí, myslím, 6 a 24. Jo, jinak vlevo, to jsem zapomněla říct, a já to trošku vrátím zpátky, tak tam je Mars, restaurace a kavárna a vinárna a za to táče jsem tam hrála s tátou. Já jsem hrála na basovou kytaru a táta hrál na bicí a měli jsme tam dobrýho harmonikáře a varhaníka a trumpeťáka, no a prostě no a trošku jsem muzicírovala, že jo, no a my jsme hráli na takových těch svatbách a pohřbách a prostě takovou tu muziku, co je komu do toho. K tomu harmonikářovi, to byl docela známý, jo. A jestli jste viděli film Florence 1330, starý český film, jak jeli někdy z 50. let to byl film, jak jeli z Florence do Karlových Varů tím autobusem, tak ten mladý kluk, ten harmonikář, co tam hrál, jak tam všechny prostě bavil, tak to byl Mirek Kebord a s tím jsem právě tady hrála.
Oběžná. Kdybychom jeli rovně, tak přijedeme do zastávky Strašnice. Ale my tady budeme odbočovat. Budeme odbočovat doprava, protože linka 22 tady odbočuje doprava. Já se za chvilku už budu loučit s vámi, protože tato verze linky 22 jezdí momentálně, nebo respektive končí momentálně v zastávce Radošovická. Ono, je tam, jsou tam teď udělány dvě verze, protože kdybych třeba jela, jak jste viděli v těch prvních tramvajtoulkách z linky 22, tak jsem vyjížděla z Bílý hory. A kdybych vyjížděla z Vypichu, tak bych dojela až na Bílou horu. Nevím, jestli je to pravidlem, nevím vůbec, jestli některý tramvaj jezdí třeba Bílá hora nádraží Hostivař, jo. Já jsem měla pro dneska tuhle tu linku, měla jsem jí jako strašnickou službu, protože mám požadavek, že chci jezdit odkudkoliv, kamkoliv, kdykoliv, kdekoliv a s čímkoliv. To znamená, že pro mě je to milý osvěžení, když si můžu vyzkoušet třeba výjezdy a zatahování z cizích vozoven. Tak, já to teď trošku zrychlím. Protože musím vystoupit, musím se podívat i do zadního vozu, jestli všichni vystoupili, jestli mě tam nikdo nespí, což se taky občas stává. Takže bzum, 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 teď to jde všechno zrychleně a odvezu vás ještě do smyčky. Tady musím dát přednost autům, ale většinou jsou tady ty řidiči slušní a když vidí blinkr, tak prostě na mě zabliká, jako se stalo teď. Já mu poděkuju. A jsem ve smyčce Radošovická. Tak a už mám velký hlad. Takže jestli se vám moje štverlogie tramvajtoulek z Bílé hory až sem do zastávky Radošovická líbila, tak teď klikněte na závěrečnou obrazovku, za chvilku to uvidíte a podívejte se na to, co jsem si dávala za výbornou svačinku. Já se s váma loučím, mějte se fajn, ahoj!